Ahoj lidi! Když se v rovnici objeví absolutní hodnota s neznámou, tak to komplikuje situaci. Musíme zkoumat, jak se ta absolutní hodnota chová. Jak takové rovnice řešit, si ukážeme na příkladu lineárních rovnic s absolutní hodnotou. Jdeme na to. Než se pustíme do rovnic s absolutními hodnotami, tak si připomeneme, co to absolutní hodnoty jsou a jak fungují. Absolutní hodnota je takový zvláštní typ operace, který vždycky z toho, co má uvnitř, Udělá kladné číslo. Pokud v té absolutní hodnotě je kladné číslo, tak ta absolutní hodnota si řekne: OK, je tam kladné číslo, nemusí nic dělat, tak ho tam nechám. Když v té absolutní hodnotě je ale záporné číslo, tak to absolutní hodnota nevidí ráda, chce z toho udělat číslo kladné a to udělá tak, že k tomu zápornému výrazu uvnitř přidá ještě jedno znaménko minus. A tím pádem dvojce minusek se vyruší a dostaneme kladný výraz. Takovéhle chování absolutní hodnoty nám ale úrovnic trošku komplikuje situaci. Protože podle toho, jaké znamenko má ten výraz uvnitř, ta absolutní hodnota si může říct OK, nechám tady plus, nebo OK, dám tady minus. A my se s tím letím dneska naučíme popasovat. Ten základní figl tkví v tom, že já si musím zjistit, kdy výraz v absolutní hodnotě je kladný a kdy záporný vlastně ta hranice, kdy přestává být kladný a záporný, je tehdy, když se rovná nule. To vždycky budeme hledat. Budeme hledat nulový bod té absolutní hodnoty. Pokud to nevidíme, že ten nulový bod je pětka, tak to můžu zjistit z rovnice. Jo, kdy se ten vnitřek rovná nule? Tehdy, když x se rovná pětce. Tím pádem se mi ten definiční obor rovnice, tedy všechna čísla, která můžu dosazovat za x, rozdělila na dvě části. Větší jak 5 a menší jak 5. Ukážeme si, jaké to má následky pro tu rovnici. Tak, když je x větší jak 5, co se stane? Když vemu třeba desítku, to je číslo větší jak 5. Tak když ji tady dosadím, tak 10 minus 5 je plus 5 a tím pádem tady vzniká kladné číslo v té absolutní hodnotě. Tohle to platí pro libovolné číslo větší jak 5. No a následek toho je ten, že ta absolutní hodnota se neaktivuje. Stejně jako tady, když má uvnitř kladné číslo, tak prostě ta absolutní hodnota se umáže, protože ví, že uvnitř je kladné číslo. Takže necháme to, co je uvnitř té absolutní hodnoty, jednoduše ji zrušíme a máme hotovo. Takhle se ta rovnice chová, když by ty x byly větší jak 5. Pokud by x bylo menší jak 5, tak se nám situace trochu mění. Kdybych tam dal třeba 0, to je číslo menší jak 5, tak 0 minus 5 je minus 5. No ale v tu chvíli ta absolutní hodnota si řekne počkat, počkat, máme tam záporné číslo, to jen tak nenechám a stejně jako u této minus 5, ta absolutní hodnota se zaktivuje a vyhodíme tady ještě jedno znamenko minus, aby to, co bylo uvnitř, mělo kladné znamenko. No a naraz tu mám dvě různé rovnice, které platí pro různé části toho definičního oboru té rovnice. Když dořeším tady tuhle rovnici a přesunu tu pětku na pravou stranu, tak x se rovná sedmi. Důležité je pro mě zkontrolovat si, jestli vůbec tenhle ten výsledek mi spadá do toho předpokladu. Jo, tady tahle rovnice platí pouze pro x, která jsou větší jak pět. To sedmička je, takže fajn. Tahle ta sedmička, která mi vyšla, je opravdu řešením té rovnice. A my si to ještě ukážeme ve zkoušce. Když dořeším tady tuhle rovnici, tak máme tady jedno minus navíc, to mi změní všechna znamenka v závorce. No a když to x -ko přehodím na druhou stranu a dvojku doleva, tak nám vyjde, že x se rovná třem. Opět mi tu musí proběhnout kontrola, jestli ten výsledek, který mi vyšel, spadá do tohoto předpokladu. Protože tato rovnice platí pouze pro x, která jsou menší jak 5. Trojka je menší jak 5, takže to je fajn. A ta trojka je tedy. Kořenem rovnice. Z toho mi vyplývá, že kořeny naší rovnice jsou trojka a sedmička. A pokud chci, můžu si klidně udělat zkoušku. 7 minus 5 v absolutní hodnotě se má rovnat dvěma. No 7 minus 5 je 2, absolutní hodnota za 2 jsou 2, no a 2 se rovná dvěma. Když vyzkouším tu trojku, tak tady máme absolutní hodnotu 3 minus 5. To nám dá absolutní hodnotu z minus dvou a absolutní hodnota z minus dvou je 2. No a to se rovná dvěma. Takže i trojka je kořenem rovnice. Ne, že bychom museli dělat tu zkoušku, to jsem tady dělal jenom proto, abyste viděli, že opravdu trojka a sedmička kořeny rovnice jsou. To, jak je možné, že tahle rovnice má dva kořeny, možná bude lépe vidět, když se na to podíváme z grafického pohledu, kdybychom to chtěli řešit graficky. Grafické řešení vždycky spočívá v tom, že se na jednu i na druhou stranu dívám jako na funkce a zajímá mě, kdy se funkční hodnoty těch stran rovnají. Absolutní hodnota x minus 5, to je tady tenhle ten zobák. Víme, že ten tvar, celý ten zobák je posunutý opět ku doprava. No a tady tahle ta linea, to je funkce y rovná se 2. No a kdy se funkční hodnoty těchto těch funkcí rovnají? No, v tomto bodě. A v tomto bodě. A vidíme, že to je trojka a sedmička. U takto jednoduchých rovnic s absolutní hodnotou ještě existuje třetí pohled, který se sem tam využívá. A ten stojí na grafické představě toho, co je to rozdíl dvou čísel. Když třeba vezmeme rozdíl 7 minus 4, tak když si tu operaci zakreslíme na číselnou osu, jo, tady bude třeba nula, tady 4, tady sedmička. Tak my víme, že 7 minus 4 je 3. Na grafické ose ale ten rozdíl je vlastně dán vzdáleností těch čísel. Jo? Vzdálenost od 4 do 7 je 3. Samozřejmě u toho rozdílu potřebuje mít dáno, že od 7 odčítám 4. Jo? Potom mi vyjde kladné číslo. Absolutní hodnota má ale tu fajn vlastnost, že ať už tady dám do absolutní hodnoty 7 minus 4, nebo... 4 minus 7, tak ta absolutní hodnota vždycky z toho, co je uvnitř, udělá kladné číslo. Pokud tedy rozumím tomu, že pokud je v absolutní hodnotě rozdíl dvou čísel, tak se bavím o jejich vzdálenosti na číselné ose, tak se mi na tuhle rovnici dostává trochu nový pohled. V té absolutní hodnotě mám tedy rozdíl dvou čísel a jedno z těch čísel je pětka. No a mám tady nějaké číslo, které vlastně neznám, ale vím, že vzdálenost mezi ním a pětkou je dva. A to je právě ten třetí pohled na jednoduché rovní se s absolutní hodnotou. Já hledám vlastně číslo, které má od pětky vzdálenost rovnu dvěma. Což může být buď sedmička, anebo na druhé straně trojka. Když tady dám trojku, no tak 3 minus 5 je minus 2 a absolutní hodnota z ní udělá dvojku. Když tam dám sedmičku, tak 7 minus 5 je 2 a je to v cajku. Takže tenhle ten jednoduchý pohled nám může pomoct, ale upozorňuju, on se dá využít pouze tehdy, když je tady jedna absolutní hodnota, není tu nikde žádná neznámá mimo tu absolutní hodnotu, není jich tu víc, těch absolutních hodnot taky. No a potom já potřebuji, aby tady to číslo bylo jedno. Jo, kdyby tady byla třeba nevím, absolutní hodnota 2x minus 4 se rovná 3, tak já bych potřeboval z té absolutní hodnoty tu dvojku dostat ven. Protože dívat se eh, touhle optikou na tuto rovnici by znamenalo ptát se způsobem. Dvojnásobek jakého čísla má o čtyřky vzdálenost 3? No to je takové jako hodně kostrbaté. Takže já si dvojku vytknu z absolutní hodnoty, tady mi vznikne x minus 2, a celou tu rovnici vidělím dvojkou. Tím pádem už tuhle, tu optiku můžu použít. Můžu se zeptat, jaké číslo od dvojky má vzdálenost 3 poloviny. A tím myslím na jednu i na druhou stranu. Ono to vyjde 7 polovin a na druhou stranu 1 polovina, ale to teďka není důležité. Pro mě bylo důležité vám ukázat, že pokud tady je u toho x nějaké další číslo, tak na to, abych použil tenhle ten grafický přístup, potřebuji tady dostat vlastně jedno. X. Ten předešlý přístup tady nemůžu použít hlavně kvůli tomuhle členu 2X. Kdyby tady bylo pouze X minus 2, se rovná minus 3, tak to by ještě šlo, ale jak je tady to 2X, tak já nemám jak tam zakomponovat do těch vzdáleností nějaké další neznámé číslo, které je mimo absolutní hodnotu. Takže jak na to? Ta logika je úplně stejná jako na začátku zde. Já si potřebuju najít nulový bod Všech absolutních hodnot, co tady máme. Tady je ten nulový bod jasně dvojka. A teďka už najdeme mechanicky na vypočetní postup. Takže když je x -ko větší jak 2, tak co se stane? Když si tu dosadím třeba desítku, tak 10 minus 2 je 8, tím pádem ta absolutní hodnota se neaktivuje, ten vnitřek zůstane tak, jak je, pouze tu absolutní hodnotu odstraním. A tady tyhle ty členy už jsou mimo tu absolutní hodnotu, takže. Ty opisuju. Jo, s nima ta absolutní hodnota nic nedělá. Když vemu x -ko menší jak 2, třeba 0, tak 0 minus 2 je minus 2, tím pádem pro x menší jak 2 tady vzniká záporná hodnota uvnitř a to absolutní hodnota vyřeší tak, že tady před sebe dá znamenko minus a zrušíme ji. Zbytek už opisujeme a máme tedy dvě rovnice k řešení, pro dvě různé části definičního oboru této původní rovnice. Tak to dořešíme. X nechám na jedné straně, ty jsou 3, a když vemu tu minus dvojku doprava, tak tam nám vyjde minus 3 plus 2, to je minus 1. Když se to x -ko osamostatním, tak mi vyjde, že se rovná minus jedné třetině. Musím se ale zkontrolovat, jestli tenhle ten výsledek, toto číslo, mi spadá a do toho předpokladu, se kterým jsem tu rovnici vytvořil. Protože tato rovnice platí pouze pro x, které jsou větší jak 2. No jenže tady mi vyšel x menší jak 2, takže tenhle ten kořen nemůže být řešením této větve, protože kdyby byl kořen, tak ta absolutní hodnota se aktivuje, jo, což se tady nestalo. Takže toto není řešení. Když vezmeme tu druhou větev, tak tady mínusko před závorkou nám obrátí znamenka uvnitř. No a nějak to dopočítáme. Takže minus x plus 2x jsou 1x. A na druhou stranu nám přejde ta dvojka, takže tady máme minus 5. Je minus 5 menší jak 2? Splňuje to ten předpoklad, pro který ta rovnice platí? Splňuje. Takže proto je kořenem naší rovnice pouze minus 5. Pojďme se pustit do další rovnice. Tato už má v sobě rovnou dvě absolutní hodnoty, takže to bude zajímavé. Ten mechanismus stále stejný. Potřebuju najít nulové body těch absolutních hodnot, protože v těch se mění chování těch absolutních hodnot. Takže nulový bod této absolutní hodnoty, když si to napíšu tady bokem do rovnice, je minus trojka. Jo, dvakrát minus tři je minus šest, plus šest je nula. Fajn. Tady nulový bod je určitě jednička. To je vidět na první pohled. Takže definiční obor té rovnice se mi dělí na tři intervaly. Prvně tady můžu dosazovat x, které jsou od minus nekonečna do minus 3. Dále funguju tak, že si vyberu libovolné číslo z toho intervalu, třeba minus 4, dosadím si ho do těch absolutních hodnot a zjistím, jak se ta absolutní hodnota chová. Když dám tu minus 4 třeba tady, jo, tak 2 minus 4 je minus 8, plus 6 je minus 2. Takže v tomto intervalu má vnitřek té absolutní hodnoty záporné znamenko a proto se ta absolutní hodnota zaktivuje. Takže já ji odstraním, ale před ní, nebo před to, co je uvnitř ní, dám znamenko minus. Fajn, vemu tu minus 4, dám ji sem. Minus 4 minus 1 je minus 5. Takže uvnitř je zase záporný výraz, takže ta absolutní hodnota se sice zruší, ale před sebe dá další mínus. Jo, tady Bacha, jedno mínus už tady je, to tu máme, ale přidávám zde další, takže tu dám ještě jednu dvojici závorek. Fajn. Druhá část toho definičního oboru, kterou mi ty nulové body absolutních hodnot vytvořily, je od mínus trojky do jedničky. Pokud vás zajímá, proč tady dělám kulaté závorky a proč ne třeba špičaté, je to celkem jedno. Ty hraniční body jsou zrovna ty hodnoty, kdy v té absolutní hodnotě vyjde 0. Takže 0 nemá ani plusové, ani minusové znamenko. Jinými slovy, je to burst. Takže když vemu číslo mezi minus trojkou a jedničkou, třeba 0, tak 2x 0 plus 6 je 6. Takže když dosadím nulu sem, v této absolutní hodnotě je kladné znamenko, a proto se neaktivuje, takže pouze tu absolutní hodnotu odstraním. Když dosadím 0 tady, tak 0 minus 1 je minus 1, tím pádem ta absolutní hodnota tu znova vygeneruje to záporné znamenko. Fajn. No a teďka ten poslední zbylý interval. Od jedničky do nekonečna. Když vemu třeba dvojku, tak 2x2 2 je 4 plus 6, to dá 10 v této absolutní hodnotě čísla z tohoto intervalu vytvoří číslo s kladným znamenkem, takže se ta absolutní hodnota neaktivuje a pouze ji opíšu. Když vemu dvojku sem, tak 2 minus 1 je 1, tím pádem tu absolutní hodnotu odstraním, ale bacha je to minusko, stále ho držím před celou závorkou. Jeho klasická chyba je si myslet, že já tu absolutní hodnotu odstraním a prostě tady napíšu x minus 1. Jo, to je ale blbě, protože to minus se vztahuje ke všemu, co je zde. Takže držet závorky. OK, máme tedy tři předpisy, které mi popisují chování té původní rovnice podle toho, v jakém intervalu se nacházíme. Tak to ještě zbývá dořešit. Dobře, takže tady ta minuska. Mínus 2x minus 6. Tady je minus a minus, takže to se vyruší jako by plus. No, a když to tady posčítám, tak minus 2x plus x je minus x. No, a minus 6, minus 1 je minus 7, plus 9 je plus 2. Takže máme tady minus x plus 2. A když to x kohodím na druhou stranu, tak mi vychází, že x se rovná dvěma. To je vlastně jakýsi kořen, který mi vychází z tady této rovnice. Ale pozor. Tato rovnice platí pouze tehdy, pokud za to x dosazují číslo menší jak minus 3, což toto není, takže dvojka není kořenem této rovnice. Pojďme dál. 2x plus 6, 2 minuska se opět vyruší, takže tady je plus x minus 1 plus 9 rovná se 0. x mi tady dohromady dají 3x a čísel, tak tady máme 6 plus 9 je 15, minus 1 je 14. Takže 3x plus 14 rovná se 0. 14 přehodíme na druhou stranu. A když celou rovnici vydělím třema, tak tady máme minus 14 třetin. Což je no, něco mezi minus 4 a minus 5. A to je mimo zase tenhle ten interval. Jak když si to nakreslím na číselnou osu, tak prostě minus trojka, jednička a minus 14 třetin je někde tady. My to zkoumáme v tomto intervalu a ten kořen tady nespadá. Takže ani minus 14 třetin není kořenem naší rovnice. Co ten poslední úsek? No tak tady máme 2x plus 6. Máme tady minusko, které mi změní znamenko toho, co je v závorce. A ještě opíšu devítku. 2x minus x je 1x, no a čísel tady máme 6 plus 9 to je 15 a plus 1 to je 16. Vychází mi, že x se rovná minus 16, což ale opět je číslo, které nespadá do toho původního předpokladu, pro který tahle ta rovnice platí. Tím pádem ani toto číslo není kořenem naší rovnice a tato rovnice jako celek nemá řešení. I to se může stát. Když to zrekapituluji, co jsme se dneska naučili, tak když máme rovnici s absolutní hodnotou, tak potřebuju zjistit, jaké jsou nulové body všech absolutních hodnot, které v té rovnici jsou. Tím pádem se mi ten definiční obor rozštěpí na určité množství částí a já v každé té části proskoumám, jak se ta rovnice chová. Každá ta rovnice mi dá určitý kořen a já si musím vždycky vždycky ověřit, jestli ten kořen splňuje ten původní předpoklad, ze kterého vyšla ta daná větev řešení. Díky moc za shlednutí videa až sem. Jestli se ti líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ rovnice ještě více propočítat, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů. Jsou ní všechny rovnice, které jsme brali v mikropřednáškách. Takže lineární, kvadratické, exponenciální, logaritmické, prostě všechny, které tam byly. Samozřejmostí jsou i soustavy rovnic a slovní úlohy. Takže je tam vše, co potřebuješ na pololetku, písemku i maturitu. Měj se.